Last Hero a Nikun hrají Factorio, epizoda XY. Za tu dobu, co jste byli pryč, tak jsme jenom dodělali obranu. Nic víc jsme nějak jako nedělali nějak aktivně. Tady nahoře, jak vidíte, ten čtverec, tady, tak tam budeme mít nukleární elektřinu. Tady máme vydlážděný kus s ropnýma produktama a výrobu ropy budeme dělat asi tady pod tím. Nějak uděláme krakování, to se uvidí, jak to má Nick v plánu, že jsem zvědavý. Protože zase já jsem ustrnutý ve svý vizi toho, jak by to mělo vypadat. Megalomanský opět. Na to, jak ty a vy jste dělali všechno, jakože teď, co vyšel ten díl Multiplayer, tak dělá všechno strašně obrovský. Já No. totiž já hraju na roboty, já prostě jedu co nejjednodušším způsobem k robotům a pak prostě od robotů už dělám tady ty velké místa, které už pracují prakticky, to je samé, že? No, já to všechno dělám tak, abych to pak už jenom mohl zvětšovat jednoduše. A Úplně nemohl nejradši mám hrát na jednotlivý města. To je pak nejlepší, když už máš hodně robotů, tak prostě uděláš město, kde máš celkovou výrobu, kde se vyrábějí všechny čipy a takové blbosti. A pak máš každý jednotlivý město na určitou surovinu, která vedeš vlakem prostě do toho hlavního města, kde se ty suroviny využívají. zajímavý. Vypadá to úplně strašně krutě, když se pak podíváš na mapu, prostě máš posetý různý města a každý je na něco jiného. To je dobrý, to je dobrý, to je hodně zajímavý. To je hodně dobrý. To je spíš taky už ten zábavný styl, to je to, že už si pak hraješ prostě s tím, že máš city a Dobře. je to takový, máš prakticky jedno město, kde děláš celkově jenom s těma raketama, což je endgame, že jo. No jasně, no. Tak jo, tak to sem pust a ukaž mi, jak No to proto. dělá malý. Nemám trubky. Máš trubky. Dobře. Já jdu na to. Dělám trubky. Já nic nedělám malýho, já spíš začnu malým, ale nechám vždycky prostor, že se to může rozšířit, když něco chybí. Jo. No. Dobře. Máš 11 trubek, můžeš začít. Když Já... tam udělej tam nějakou automatickou Jo, jdu na výrobu, to, tam jdu na to. stačí jedna ta modrá, ono to bude vyrábět i trošky hlavně. Právě jdu na to. Si vezmu, hodím to tady. Doveď sem, no to pak musíme dovést sem ty elektřiny. Jo, tak tu si můžeš vzít od vrchu, nebo ze strany, tady jde podél. Jo, jenom si musím vyrobit větší sloupy, já to nechci tahat těma malejma. Hodně tady to. Výrobu na trubky. Tohle funguje, tady už se to čerpá. Hnedka plný omega. Nech tady máme ty Endless resources. Je to dobrý, no, ty endlessy jsou dobrý. Nemusí člověk moc přemýšlet. Tak, trubky už se vyrábějí. Asi Tohle trošku. je, tohle je. A teď se máme vyrobit lokomotivy místo trubky. Tak. Ty máš motory, ty jsi ale zlej. Nemám. A motory nejdou na klíně, tak to je v pohodě. Tak, my jsme to měli pěkně rychle. Jo, tak tady to je. Tak už běžím. Natáhnout to Pár tam. trubek už mám, tak už za to běžím. Tak doběhni ten, doběhni a natáhni zleva, to dotáhneš sem. Tam už máš jeden Dobře. bod. Měl být doplněn. Dobrá rafinerie by nám stačila, teda rafinerie, ta pumpa by nám stačila prakticky úplně jenom jedna. Protože dělá 23 tisíce za sekundu. Což znamená, že ty trubky to napumpuje jak nic.
hrajete normálně bez Endless Resources, tak jedna tady ta ropná skvrna má třeba jenom 200% maximálně. Jako to jsou ty větší částky. Ty, když si na ňu najedeš prostě, tak tam vidíš, že má 305 tisíc. Takže ta rafinérka prostě by nám stačila teďka bohatě jenom jedna tady ze startu. Ale no. Proč dělat něco v malým, že jo? Když to už bude velký. Přesně. Nicméně máš to, máš u sebe nádrže, tak je tam když tak a opatrně u toho uranu, jo, ten budeme potřebovat. Ten pojede nahoru. To tady nebude vadit, ta trubka. Dal jsi dělat i ty podzemní trubky? Máš je u sebe, dal jsem ti je, ne? No. Tak na. A děkuji ti. Budu zásobovat. Normálně se do toho zapojí, nemusíš čekat, až něco uděláme. Já vím, ale tak jako já nevím. Na stejném principu, jenom to zmenšíš, abych nebylo tady. Já jsem psychopatický megaloman, co se to faktoria týče. To můžu udělat. Uděláme. Hodil jsi mi i ty? Jo, no tak. Jsi udělal 10, no, ty jsi megaloman. 10, no, to já vždycky 10. Vidíš to? Mám zatím jenom základní, že? Gemezera, jo, to by vyhovovalo. Koupí. To udělat jinak, nevadí, tak tady budou. Jde tu jedno. Tam pak jde aj s vodou, že, míchat? Přesně tak, musíš to míchat s vodou, no. Takže můžu se tím nechat takhle. Doprava, tak by dala výrobu, to bude ideálka. Můžeš se poskladat, no ty jsi mi dal ty, na tohle si vem. Já to jsem nechtěl. Ty to nepoužíváš? Ty jsi dělal všeho? Jo. Jo. Uděláš skladiště, já ti tady vyvedu ocety. Netlivý. Já bych ji udělal tady vpravo, no, přesně. Vprava, dole budeme dělat výrobu. Ale... Jo, to když tak můžem tady doleva, dobrý. Máš ještě ten jeden. Počkej. Třeba odstřih elektřinu. Tak. No. Je to moc blízko. Jdeš ještě níž? Jo. Tady můžu dát žlutej takhle. Proč je takhle, nevím. No tak on je to v pohodě, tady je ten. Tady je to stejně navedený podzemkama, takže já to jenom oddálím. Jasně. Mě to jenom nastav, kde to chceš. Kde to chci, asi tady. Takhle něco. Já jsem položil, jo. Tak. Nice. Spíš bude sranda odvádění těch tekutin dolů. No. Ne, to je v pohodě. Řekni si kam co chceš, myslím, že by to mělo být v klidu. Počkej, já si co dělám, asi mám tady. Ještě pět potřebuji.
A s čím jich chcem začít vlastně? To je dobrá otázka. No, potřebujeme tedy... Síra a plasty. Můžeme začít. Tam budeme potřebovat uhlí a ropný plyn. A vodu s ropným plynem. Uhlí mám. Hej, víš, co to chce? Ne. Ale na to potřebujeme kolik? 75 modrých lahviček. Udělat pak, aby jsme mohli dávat těžkej na lehkej a lehkej na ropný plyn. Jo, rozkrakování. No, pak to chce, no. To se vybažovalo. Protože teďka budeme spotřebovat strašně moc ropního plynu a těžkej a lehkej bude. Přebytek. Určitě, že čím my začneme? Já bych začal plastama, protože plasty potřebujeme na ty lepší obvody. Přesně. Tam nám vlastně chybí jenom plasty, takže já bych začal tím plastem. Já ti to, já tady načrtnu, kam to chci a ty mi to dovedeš. OK. To vím. Počneme zprava. Do provozu. Jo, tak ty začínáš zprava, super, to je ještě lepší. No to začíná tady od těch vzdálených. Jo, přesně. Tak až já dám plasty. A do toho navěrem jenom ropný plyn. Pod zamákama tady toto. Jdeme navedu na ferovku takhle. Na ferovku, tak jo. Já taky asi na ferovku budu muset dát. Kdy... Tak semka musíme dovést uhlí, to tady máme. Uhlí, to je bez problémů. Naveď ho. Uděláme takhle. Udělat to mezeru, tam je zavazej. Dáme tam dlouhý překladače. Jo, tamhle ho chceš, dobře. Já to udělám jen jinak, tady ten konec. A udělám to... Položil správně, pak se mi to nechce předělat. Jo, dobře. Chceš jenom jeden ten slou, parádičku. Na vaši koni. Asi se vyrábí rychle, takže to je fajn. Tady nechám menší mezeru a navedu to až tu doma dolů do výroby. Tak a je to. Tady. Takže čtyři ty. Tady tu doma. Navedeš to dolů do výroby ty plasty? Kam? Já ti tady ukážu, pojď sem. No. Tady do tady toho pásu, jak je prázdnej tady. Jo, OK. Tady vedle toho nejlíp tady. Chceš vedle toho, dobře. Já teďka běžím. Čím víc podzemní, tím líp. Čím víc podzemí, tím líp, jo. Ten konec určitě. Dobrá. Se má kam to navést na tady ten pás. Jsem ti to chci nevyšla. Takže já ti tady...
Je tam? Je tam, nice. Pěkně to jede. Asi docela valí a teďka tady máme i vlastně prostory rozšířit, kdyby náhodou nestíhali. To by jsem se hodně divil. Toho je dost, ty vole, 4. No i když, možná jo. Záleží na tom, jak to bude velký. A co teďka? Jo, tam pařenky se jenom sírovou a ta se dělá ze síry, že? Přesně tak. A síra se dělá z železa. Potřeba. Síra samotná se dělá z vody a ropního plynu. A sejrovka se dělá pak ze železa. Železo je ale tam. Jo, a sejrovka se pak dělá ze železa. Aha, toho je málo, toho železa. Málo cvět ze zhora. Ne, tady ho vezmem, hele. Je málo? Tady je. Tady u mě je dole. Dole. Jedou nábor. Já vím, počkej. Já se nedívám. Ledenou. Když víš, co bychom s tou lidí mohli udělat? Kombit tu cestu nahoru. Bude mít dvou proudy, kdyby měli i železa na jednom pásu. A tak to vidíme, až budeme dělat na tom. Baterky. Chcem se teďka zaobírat baterkama, asi chcem, že? Baterky. No, teď nemusíme. Máme modrý výzkum, teďko on potřebujeme dělat. Takže červený mikročipy. Plast už máme. No teď můžeme už rovnou udělat červený modrý výzkum. Teď už můžeme. No jo, červený můžeme. A elektrický těžící zařízení. No. Ježíši Kriste. To je, viď? To je docela masakr. Čekala, železný plát. Už to se vyrábí se z té dvě hodiny. Modrý výzkum. My na modrý láhvičky potřebujeme pokročilý obvod. Vždycky a motory. Motor ten potřebuje trubku, zubní kloč, ocel. Ježušu Kriste. Jojo. On se nahoře to stavila ocel, jak to koukám. Máme teďka všeho dost, jo? No, že nejde výzkum. No, říkám, jak neskoumáme, tak máme všeho dost. První udělalo. Uděláme ty pokročilé elektrické body. Počkej. Já mám zajímavý blueprint na ně. Počkej, já si ho vezmu. Kde seš? Ti ho hodím. Nehodím, jo? Tady na zem jsem ho hodil. Zkus ho zvednout. Co to udělalo? Je prázdný nebo tam je? Tam. Je to obrovský. Zredukovat si to na jednu jednotku je to ideální. No ale jakož máš u sebe roboty, tak v momentě, kdy to položíš, tak to začnou stavit. No ale tak na něj klidně, dej si ho do lišty, klidně na něj pravím. A pravým čudlíkem můžeš odmazat, co chceš. Počkej, já se povím, co to tady je. Měď vede tudy, tady vedou ty. Taky zajímavý pořešený názor, jo. No, ale ty tady vytváříš samostatně zelený obvody, to my nepotřebujeme, páče tady máme v lajně. No to sice máš v lajně, jenomže v okamžiku, kdy začneš dělat modrý obvody, tak jsi úplně v háji s těma zelenýma obvodama. Takže jsem to vyřešil tady tím, že vlastně každý ten mikročip se dělá úplně maximálně rychlou dobu, když máš dostatek mědi. No moment, já se tady pojďám jenom na výzkum. Výrobní vědecký balíček. Jo, koukám, že to mám ještě neopravit. Fungovat, tohle může fungovat. Jediné, co nebudeme mít, budou bedny. Tedy tu fialovou a modrou, tu přijímací. Bez přijímacích beden. Jak se to dá udělat bez přijímacích beden? No moc ne. Ale jenom jeden ten, no. No vlastně nedá, protože tady je ta fialová, fuck. Ježiš, to udělali úplně zbytečně složitý tady ten logistický systém. Končím pokročilých technologií. A prakticky to můžeme udělat tady tím tvým
Akorát to musíme zredukovat, počkej. Tak já to Tak zredukuju, ten využít. plán. Protože koukám, že je úplně fakt zbytečně Já počkej, obrovský. já na to teď koukám. No on to není zbytečně obrovský, my, ho stejno, my budeme stejné ty obory z dvou stran, což znamená, že já jenom umažu... Bacha na to, teď koukám, že tam mám chybu. Zleva, když se budeš dívat, tak ta vrchní řada nemá... No to se pak opraví, ale nemá... Na mikročipy zelený nemají přísun železa. Jsem očividně zapomněl. Možná, že jsi to tam neměl jako dvoji, víš, jako že ti to jelo, Ne, tam protože... určitě jede jenom měď. Když půjdeš se dívat z vrcha, tak z vrchu jede železo, pak jede měď. Ve prostřed samozřejmě jdou červený mikročipy zpátky a vedle každý z těch červených jede plast. A já jsem to pak opravil, ale zapomněl jsem si udělat nový blueprint. To na čtyři výrobny. Tady jich je 10. Já jich mám na os... To je na 10, no, na 10 výroben. Mám to zredukovat na 4? Myslím, protože ty tam, ty tam přehazuješ do, z dvou stran měděný dráty. Když tak to bude zredukovat. Vydrž, já to vyzkouším, jak, když tohle všechno se smaže. Tohle tady musí být jenom pocať. Tohle jenom pocať. Já už taky mažu, já se tam taky podívám sám. Tohle není potřeba. Tady stačí jedno. Pocať jede plast. Tady to prakticky takhle taky ne. Bordel. Bordel. Či jenom tu pravou polovinu celou snadat. Aspoň, že ty náčrtky jdou takhle hezky upravovat. A dobrý je, že ty to vlastně nesmažeš, ty to jenom dáš, aby to nepostavili. Ne, takže ne, to smažeš z toho náčrtku. Nejde to vrátit. Jako jde to... Bych řekl, že? No, zase na to musíš kliknout, ale jakmile teď ten náčrtek uložíš, tak už bude uložený takhle. A jo. Takže vlastně... Tak to asi ne... Tak teďka otázka, jestli to kdo z nás to ten, aby jeden z nás to neuložil. No já ho mám uložený, já ho mám ten náčrtek ještě uložený v té knize, protože ty máš teďko takovou velkou knihu. Takhle nějak by to mělo být. A postavit, měl si počkat. To je jedno. Já to když tak zbořím. Ukaž, jak jsi to zredukoval. Na 4. Tady máš pásy navíc někdo, ne? Jo, jsou tam rozdělovači navíc, tady se musí předělat jenom. Jenom jsi to měl dát blíž, to se dá zbytečně daleko, to mohlo být až tady. Tak si když tak skopneš a to... Já jsem nechtěl, aby ti to do tebe zasahoval, tak... No. A je to. Teď udělat jenom... Tohle. Jo, a tamhle to jede taky navíc. Dva. Šest. Pět. Tak, železo, teď se musí dát ještě pět. Železo sem. To je to, co jsem udělal blbě předtím. Tak, a je to. Je, mám modrý podavače. No, teď si to můžeš klidně to dát to potřebuji zapojit do elektřiny hlavně. No tak, poslední, přesně. Ale abys to tak posunul, to víš, jsem myslel, jestli to nechceš posunout. Jenom to, můžeš mi prohodit tady ten plast? Jo, přitáhnu ti plastík. Ne, přitáhnout, aby jel ze spod. Jo, jasně, no jo, teď mi ho máme prostřed. Jasně, není problém. Máme, když máme tak výrobí. Já teďka tady protáhnu železo. Tady
Tady, že? Železo venku, měď vevnitř. To musí dát vyrobit ty... rozdělovače. Se právě divím, že to děláš takhle, že nemáš automatiku na rozdělovače. Ze začátku ne, jak mám roboty, tak už si je dělám. Ale to dělám pak hlavně ty pokročilejší. Na to stejně potřebuješ ty základní. Přesně. Tak, mám to za. Tak to funguje. Teď tam musím dostat něco, to je tady dole. Tak a plastík. Nevím, proč tady vedu vlastně potřeba. Takhle, to je úplně stačí. Plastik ten máš. Potřeba, jo, ještě potřeba dál. Je potřeba dál? Na co je potřeba dál? Jo. Ty jsi jistý, asi nejsem jistý. Co bys chtěl vyrábět z plastu? Já už asi nic nevyrábím z plastu nikdy. No jasně. Jenom červený mikročipy se vyrábějí z plastu. Tady zatím teda ukopne. Já jdeme kátat. A to, ty víš to? Já si tady pohraju ještě s tímhle. Ještě mě ti tam musím navést. Jo, no, no, ještě mě ti tam musím navést. Dál potřeba? Cože? Tak s ničím nevadí. Vracíme ten zbytek blbých stromů. No, rovnou dal házet do bedinky ty čipy. No, to chce. Co já chci. Čipy dál budou potřeba, že? Takže. Musíme udělat motory. Výrobna motory. A... i pásy. Tam je nejde no, to stíhá pěkně. Ale já vím, já už ti dělám tady. Já nemám rozdělováky, co mi chybí? Zubený kola. Já to podložím v obráceně třikrát. No, to jako. Možná ještě bude potřeba další patro. My ještě uvidíme. No určitě bude potřeba tady ty čipy, tyjo, to je peklo na zemi. Spotřeba jako blázen. No, dobře. Takže teď potřebujeme vyrábět motory. Motory. Je motor. Trubku. Ocel, trubku a... zubrý kolečko. No. Já jdu navést ocel do... Jo.
A sem kam to, kde ho povedu. Asi vedle železa ju tady navedu. Tak jo. A už nějak to uděláme. Jsem zjistil, že výrobny na trubky stačí dvě a dokážou zásobovat třeba 9 nebo 10 výroben na motory. A protože trubek je, se vyrábí rychle, ne? Přesně. Pak mám svůj bedínku s modrýma podavačem a tamhle je. Já vždycky hledám, kde to je. To není. Kde? Hele. Tak, hotovo. Tak, super. No a tady můžeme vyrábět motory. Ještě. Ještě o jedno. Kolik to žere ten motor jeden? No my budeme stejně chtít, aby rovnou se dělali elektrický. No ne, ty potřebuješ na výzkum, potřebuješ normální motory. Červený mikročip, jeden motor a jedno elektrický těžební zařízení. Oh my god, to je svečka. Je to peklo, kamaráde. Oni to trošku překopali. A odzubený kolečko, jo, takže tam navedu. Jestli můžeš, prosím. Kolik jich chceš, abych udělal? 4? To fajn netuším, já jsem u nových, tady jakože na ty motory už nebyl, že jo, asi to ještě nehrál. No jich, dělaj se 10 sekund, jeden motor. Pardon. Tak uděláme. To je až od 15, to jsem ještě nehrál, tady jsem zahrál už. Máme 4, to by mohlo zatím stačit. Ozubený kolečko. Cel na jednom. Jo, to půjde. Můžeme pak využít vlastně na výrobu i elektrických motorů. Takže jich uděláme trošku víc tady pak do věžky. Vyšlo. No. A jak dlouho se dělá elektrický těžební zařízení? To se dělá jenom 2 sekundy, to je v pohodě. Jo, ale obráceně, ty. Mi to došlo, že všechny výzkum máme dole vlastně, viď? Jo, jo. Jako už ti tam jezdí všechno? Jo, perfektní. Už se vyrábí, jo. Jo, já jsem tady nedal podavače. A ještě to potřebuje elektrický těžící zařízení. Oh my gosh. Jo, jo, přesně jak říkáš. A na to potřebuju zelený mikročipy, a železo a ozubený kolečka na jeden. Čekaj, jak to je v poměru. Jo. Takže tady na ten potřebuju.
Teď teprve uvidíš, co je to žrát materiál, protože potřebujeme 10 železa na jedno elektrické zařízení. A pět A pět ozubených koleček, což je a taky další železo. Což je další železo, všechno jenom železo. Strašný peklo. Takže tady na ten pás potřebuji teda dovíst ozubený kolečka železo. Když tak vždycky ty hlavní průvody těch surovin s prostředkem, tak ty vezčí normálně pásem a podzemkama se snaž vést, kdyby, jo. Když jdeš nahoru nějakýma surovinama. Rozumím ti. Máš topky zaplý? Jo, výjimečně ano. Výjimečně jsem si vzpomněl. Oh, tak nic, tak tady tu epizodu ukončíme. Nebo ne, doděláme tady to a pak to ukončíme a pak to jenom nahodíme. Už jenom ten, protože jsem trošku zachrápal a hrajeme 36 minut, ale to vůbec nemá. Co se pohodě, jsem říkal mezi 30 a 45, to je to cajk. Že jo, víš, počkej, co já jsem to tady chtěl. Železo a jo, a uzubený kolečka, ty jsou tady dole, super. Tak, a uzubený kolečka. A druhou. Tak jak já tady. Já koukám, no. Já nemám podzemák. Pojď ho tam, prosím. Jsi měl udělat alebo jedno. Tak to udělej. Já to takhle nepoužívám nikdy. Tak a mikročipy. Mikročipy nahoru. Hop. Když máš podzemák, jako tam, tak to tam hodí asi, že by pro ně jdu, ty se dostanu infarkt z toho. Prkyný uhrady. Tak, no a už jenom dole uděláme. Dole už jenom uděláme ty a je to. Jo, hele, tady je žlutý pás ještě. Parchant, proto tam mě netekla tak rychle. No už to jde. Už se dělají těžební zařízení, dělají se motory. A teď jenom tady začneme vytvářet. Tak. Ty tvoji robotí. Jsou nějaký pomalý, kuráčce malý. No. Tak počkej, tady už je vyvedený to a na chvíli to klíčový obvod, který musím navést taky domů. Jo, už to vidím, co, jak to tady bude. Zemáky mi došly, fuck. Dívím se, že ty zelený to stíhají, ty velá 22. Dvě, dvě, tři, nice. To ono to zmizí za chvíli, tak to bude OK. Je, to jsem asi měl blbě. To jsem určitě udělal blbě. Jo. Nejhorší je, že teď tady budeme potřebovat červený mikročipy. Kde chceš dělat ten výzkum? Až tam vzadu? Tady uděláme... Počkej, tady už nám jde všechno.
když se dělají přímo láhvičky, no, takže vedle nich, vedle těch zelených se budou dělat další. Dobře. To jsem navíst? Jo, navést to sem, no. Nejhorší je, že vlastně... Tady postavím. Takhle. Dobře. Tady jedna, tady druhá, přesně. A tady budou vykládat a je to. Říkám, hodně to, já to tady udělám. A děláš to. Dělám to. Děláš to symetrický. Víš, musíte být symetrický. Jo, ty začínáš jinak. Modrý. Máš vyrobenu? Nebo je vyrobený? Navěď tam suroviny, já se tady pod s tím pohraju teďka. Tam už jenom vlastně přidáš ty. Já už říkám, navěď tam suroviny, já chci. Pohraju si tady s tím nebudostně. Aha, já nemám pásy. Tak se tady zastavíme. No a těch motorů bude muset zvednout, je hodně málo. No, jak jsme na tom s časem? Čas 42, to je přesně úplně akorát, aby jsme to ukončili. Hopeless. Tak. No. A už to frčí. A je to. Takže dámy a pánové, modrý výzkum jede a my si můžeme konečně začít vyskakovat. Na ten samý pás ještě pak přivedeme vojenský výzkum. To bude trošku složitější, tam jsou granáty a je to oprus. No, ale jinak jako myslím, že za mě dobrý. Niku? Já souhlasím. Tak jo, mějte se krásně, uvidíme se. Ahoj. Kdybyste náhodou nevěděli, jak mě najít, tak zde je můj Facebook, můj Twitch, YouTube jasný a dvě videjka, na která je nutno se podívat. Mějte se krásně, uvidíme se příště.